Jak jsem slíbil, tak činím. Dnešní host už je tady u nás ve studiu. Jak vidíte, není jenom jeden, je jich rovných pět a jmenou se kapela Zrní. Čau, kluci. Čau. Čau napravo, levá strana mává, pravá strana mává. Kluci jsou rovnou i na chatu, jak jste mohli vydedukovat, takže můžete klást vaše otázky skrz náš facebookový profil Mixéru. Teď ale se vrhnu na trojici po pravé straně. Kluci, je to strašně moc, co bych se chtěl zeptat, protože vy jste se nechali vystřelit, nebo respektive je to vaše zásluha, sklidili jste velké ovace, jste objevem roku, vyhráli jste i další soutěže, máte úspěch. Jak to vlastně nesete? Jako všechno je tak, jak jste si představovali, nebo je to ještě nad míru spokojenosti? Všechno začíná být tak, jak jsme si představovali. Ne, to není tak, že bychom nás někdo vystřelil. No. My jsme jakoby 10 let nebo 11 let jako na tom pracovali a teď se to postupně začíná takhle nějak jako vehementněji projevovat. No. Mm-hmm. Máte už nějaký další cíle, který jste si dali? Nebo který byste chtěli zdolat? Ono je to těžký si to dát, protože no, to odvisí. Teď nejbližší cíl je, že v srpnu začneme zkoušet pondělí, tady středa, no. Místo víkendu. To byl takový náš vždycky sen, že v pondělí místo té práce, jak půjdeš do té zkušebny a tam začneš, jako budeš mít ty 8-hodinový šichty jako ve zkušebně, takže teďka nás čeká od srpna, to se rozněčíme. Mm-hmm. Vy jste vlastně v roce 2012, v loňském roce byli docela aktivní, vydali jste CDčko, k tomu jste ještě vydali soundtrack. Jak to bude vypadat v tomto roce? Máte zase další věci jako v plánu, anebo ba naopak, jako dnes, že jste nám přinesli videoklip z toho zmiňovaného alba, tak budete spíše dělat klipy a vybírat singly? To nám se tak jako rodí samo. Jak na to přijdeme, co jako udělat dál. Vypadá to, že jakoby CDčko letos nejspíš nestihneme, protože za A je hodně hraní a za B taky ještě furt, jak jsi říkal, no, nějaký videoklipy jsou potřeba dodělat. Takže CDčko jako řadový až nejspíš, až za rok. Mm-hmm. Teď dneska jste nám vlastně přinesli videoklip, tak klidně můžete už teda to rozkousnout. Co to je, co jste vybrali a co dnes se tady ve středečním mixéru ocne v premiéře? No je to klip na naší písničku Richta. Mm-hmm. Proč zrovna Richtu jste vybrali? No, tak je to z toho CDčka, který bylo tak oceňovaný, soundtrack je konci světa. Uh-huh. A je to otvírák toho CDčka a je to prostě dobrá písnička. Uh-huh. Co se týká toho klipu, tak ve stručnosti, na co se máme připravit? Na nic se nepřipravujte. Tak zůstaňte v klidu. Kapela Zrní a Richta. Prázdný jsou,
zem se hýbe pode mnou. Já zůstanu s tebou, zůstanu pořád s tebou. Právě teď jste viděli úplně jednu z nejpřednějších prvních premiér tady u nás na Očku od kapely Zrní a jejich single Richta. Jestli se líbilo, tak okamžitě můžete psát na náš chat, je tady nejaktuálnější v podstatě reakce od dvojice z kapely Zrní. Jak to vůbec vypadá na chatu? Na co jste tam jako tak jako narazili a byli jste z toho překvapeni? Co ba naopak pro vás přináší takovou normální otázku, na co jste zvyklí? No, nějak to nestíháme zatím tady vyplňovat, ale tak zatím se lidi ptají, proč jsme Zrní a jakou nosíme značku prádla, tak jsem napsal, že značka Ondřej Slavík. Aha, a proč to ještě tvůj jako bočák, předpokládám? Tak, přesně tak, tak já se bych přivydělal. Takže nejste na ostro, mají kluci. No, já to nezbírám. No a proč vlastně Zrní? To by se vlastně, to je taková otázka, kterou podle mě tam pokládá hodně lidí, tak když to vlastně vyřknete najednou, tak už máte zbaveno. My nemáme rádi tu otázku. No, nemáte rádi. Ať si všichni napíšou na ten chat, my tam řekneme. Dobře. Nemají rádi a nepište jí. Tak, co se týká vašich živých koncertů, protože předpokládám, že písničku Richta a spoustu dalších, které pocházejí ze soundtracku nebo z vaší tvorby, by lidi chtěli slyšet naživo, tak co vás čeká ještě dřív, než vlastně se spustí ta festivalová sezóna? Jestli ještě v dubnu něco stíháte? Nás čeká dneska asi tak za 4 hodiny v Budějovicích nějaký festival. Odpadfest. A zítra v Paláci Akropolis máme solo koncert, jakoby ještě s předkapelou Blaženka. A ten je někdy v 19.30, tak taková věc, na kterou bychom tady rádi dneska jakoby pozvali diváky. Tak většinou, když kapela zve, tak musíte ještě nalákat na něco víc, než na vaši produkci. To nejde už, to je absolutní vrchol. To je absolutní vrchol. Nějaký kostýmy třeba, nebo přehlídka ve spodním prádle? Ne, to se nebude konat. Ne, hudba stačí. Klasický koncert. Vzhledem k tomu, že jste objev, tak si myslím, že každý má rád ty nejnovější věci a přijdou se podívat. No a jak to potom bude vypadat při samotném létě? Máte před sebou i festiáky nějaký? Jo, my budeme hrát docela hodně. V létě asi ty největší Colors of Ostrava, Pohoda na Slovensku. Český hrady, Open Air Festival. United Islands taky budeme hrát v červnu. Takže takový ty největší jako máme pokrytý. Tak předpokládám, že všechno tady to máte na nějakém svém soukromém webu. Jo. Nebo třeba i Facebooku, kde odpovídáte? Máme Facebook. Máme. Ano, a máme i web. Máme i benzu. Klasicky jako normálně Facebook, stránky zrní.cz. Tam si všechno každý může najít. A když vás tak je 5, tak kdo vlastně odpovídá fanouškům? Když já vám napíšu, jste skvělý, co si o to myslíte, tak kdo mi odepíše z vás? To asi odpoví tady mistr. Mistr odepíše. My se každý staráme jakoby o jiným médium, třeba Ondřej se stará o Benzone, takže na Benzone odepisuje Ondřej a na Facebook. Teď mi tam psala faninka, která se hodně divně jmenuje. Tak díky za informaci. No. To mi do toho skočila, už nevím, co jsem chtěl říct. Na stránkách odepisuju já. No nic, vyskočíme zpátky, to znamená, že kapela Zrní stále tady u nás na chatu. Cokoliv nebylo řečeno a zajímalo by vás to, tak už teď můžete klást otázky skrz náš facebookový profil Mixéru. A proložíme to další zprávou. Přes SMSku se nám
propsala Veva a Veva nám píše: ahoj Očko, zahraj prosím písničku od Ryana Lewise a Micklemora Can't Hold Us a pre našu školu v Prešově z Šmatica. Díky Veva. Není problém, novinka z od Micklemora a Ryana Lewise, Can't Hold Us. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, fresh shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Glad, moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. That Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my I-N-D-E-P-E-N-D-E-N-T shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the Fortrack busting. Halfway across that city with the back crush it. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Now, can I kick it? Thank you. Yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go fronts, but that's what you get when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me. Go hard like I got an 808 in my heartbeat. And I'm eating at the beat like it gave a little speed to a great white shark on shark. We raw. Time to go off. Gone. Deuces goodbye. I got a world to see. And my girl, she wanna see Rome. Caesar make you a believer. Nah, I never ever did it for a throne. That validation comes from giving it back to the people. Now sing this song and it goes like, raise those hands. This is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Embrace the fight, cause the fear's there to prove that courage exists.
Další otázka dne, přímo teď u nás na Facebooku Mixéru. Ptal jsem se, jak by vypadal jeden den strávený s kapelou One Direction ve vaší režii. Tím pádem odpovědi je tady docela dost. Například Jana Janík Pajdalová napsala velmi zajímavě, ale rozhodně by mi jeden den nestačil. Taky Kristýna Bagová napsala, radšej se nepýtaj, odpověď až po 22. hodině. Tak to se dozvíme, co by s nima dělala až za 7 hodin. No a nebo se rovnou teď dozvíme, kdo nám zavolal jako další. Já si jenom myslím, že je to Agáta. Nazdar, Agáto! Agáto? Agi? Haló? No, už se slyšíme? Ano. No, tak co to bude? Písnička od PSI, Gentleman. PSI, to je něco jako PSA, nebo PSH. A nebo SAE, myslíš? Z Jižní Koreji? Ano. Trefa. Pro koho to bude? Pro moji nejlepší kamarádku Veroniku Tabachovou. Tak pro Verču, ještě pro mámu třeba. Jo. Pro tátu. Pro moji celou rodinu. Dobře, takže i pro babičku nakonec. Ano. Takže pro babičku Sáje, jeho Gentleman a samozřejmě pro tebe, Agáto. Měj se krásně a zatím čus. Naschledanou. Matofado gentleman. Gentlemen. Gentlemen. Gentleman.
the gentleman. Tak to byl side, přátelé. Co bude za chvíli, to je otázka na vás. Kapela Zrní je stále tady u nás ve studiu. No a jsou tu připravený i videoklipy, který vy si můžete zvolit. Tak volejte, pište a třeba u toho i jste.